Je to ve stejném stavu, jako když se smechtala před 10 minutami. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. V autě je taky zima. Pohni sebou a oprav ten král. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? A kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. A můj manžel? No, ten má modrou knížku. Pracuje v zelenářství. Ale víš co, oprav si to sama, ty mrcho zatracená. Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Tak a je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár matek. Vážně? Mockrát vám děkuju, mladíku. To nic. Známe se? Čerstvý horký párky, samý hovězí a pár dalších věcí. Jak se máš? Užijte si to. Děkuji. Čerstvý horký párky, samý maso, lepší než... Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Na prvou od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak kole, spokecáme. Fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí. Mám tady práci. Stavte se zítra, budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau. Proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi teď dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš?
Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. No tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však, víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost pozdějic. Teď se postarám, aby jsi trochu užil. Hele, ještě jednou díky za ty propouštěcí papíry. Hele, já jen zvedl sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty jsi nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, vy to. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně. Hej, pomalu trochu. Nemá smysl slíznout, pokud tu odfízlu. Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit? Víš, nedělal jsi sprdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní pasy a doktorský papíry pro chlápky, který už nebaví, že... Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Hej, je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire. Už jsem na odpočinku. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. Gracie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci.
pravděpodobná krádež vozidla. Šlápni na to! Rozumím. Probíhající krádež auta pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. Potvrzuju. Fajn, vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechal. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytuju tam služby, které teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Hej, dobrý odpoledne. Tak co to bude dneska? Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Nový značky? Žádný problém. Tady máš, kapku jsem jí poladil. Vyber si barvu, jakou chceš. Díky. Fajn, teď tě představíme Mikeu Bruskim. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Hej, kde byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílu. A jo, Tommy.
Synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra dobrej tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnem. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale no ta. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? A hele, koho to sem čet ti nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si smohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netřes si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě je narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí pane čistírna? Bože. Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstva vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na voko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnu to. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To, abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, Vito, vem si tohle, jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Umí docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout nádrž. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Fajn, věď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město.
Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel, o prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jich. Samozřejmě, že je to furt díravito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang. Jak si jen kurva říkají. Bombardiáci, bumbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš pozbudit, víš to? Úplně jsem zapomněl, jak hezká ta čtvrť. Víš co? Jednou si tady koupím pár. Koukejte na něj! Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se na to našel. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Co to kurva dělá? A do prdele. Co to děláš, smrde? Thank you.
Musím se jít. Hej, mise je splněná. Jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili podělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat. Jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten Grazl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn. Díky, Joe.